Kdo to je? A co tady děláš? To mě taky zajímá. Zkoušel jsi někdy vanu v oblečení? Je to lepší, než jsem čekal. Takže, když jsem byl na základní škole, miloval jsem hodiny plavání v oblečení. Ale na tolika věcech už teď přestalo záležet. Takže jsem začal zkoušet nové věci. V podstatě jsem se po 30 zbláznil. Není to vtipné? Je to docela zajímavé. Vy jste Higuruma, že? Z masa a kostí. Chci si promluvit. Počkej. Jsem právník. Mluvení se mnou tě bude stát 650 korun na půl hodiny. Jen vtipkuju. Chtěl jsi se aspoň pro jednou zahrát na odporného právníka? Aha. Co vůbec dělá? Máš 100 bodů, že? On není zaklínač z minulosti, co se reinkarnoval. On je moderní zaklínač, jehož technika se aktivovala. Můžeme se domluvit, určitě to pochopí. Takže na rovinu. Chceme zastavit zabijácké hry. Počkej, když jsem řekl zastavit, myslel jsem, že chceme zastavit povinné zabíjení. Prosím, nech nás použít tvých 100 bodů, abychom přidali pravidlo, které by to ukončilo. Nech mě se také vyjádřit. Odmítám. To je taky vtip? Ne, jen vidím potenciál v zabijackých hrách. Někdy je zákon bezmocný, ale co pravidla zabijackých her? Pokud ta síla, co jsem dostal, je skutečná a tyto pravidla také. Co když lidé, co poruší pravidla, by byli potrestáni fyzicky, bez jakékoliv obžaloby, stíhání nebo argumentů u soudu? Nebylo by to nádherné? Přiznávám, že aktuální pravidla nejsou nic moc, ale chci se dívat na základní systém této hry. Nebude dobré, aby to skončilo příliš brzy. Já osobně bych chtěl vidět odstranění techniky, které je zmiňované v pravidlech 2 a 8. Samotná hra je rituál. Pokud budeme čekat příliš dlouho, všichni v Japonsku zemřou. To je lež. Zabijacká hra trvá na své stálosti. To nechápu taky. Nech mi to tedy říct znovu. Nech mi použít tvých 100 bodů, Higurumo. Zabil jsi někdy někoho, kdo tě štve? Je to lepší, než jsem čekal. Shikigami? Higura má 100 bodů. Musel už zabít aspoň 20 zaklínačů. Nemůžu se na něj jen tak vrhnout. Budu se bránit. Ale budu připraven mu to kdykoliv vrátit. Expanze domény. Poslední soud.